Čau lidi, já jsem Kazma a vy jste na release party Mikea Spirita k jeho novýmu albu Novej člověk. Zatím se tady nic neděje, zatím tady nikdo není, koukejte, koukej. Nikdo tady není, ale to se za malou chvíli změní, protože tohle to vypukne tak za půl hodiny. Celý se to naplní, přijde 10 000 lidí, minimálně s touhletou účastí počítáme, jinak se to nevyplatí. A uvidíte tady i další DJs, bude tady DJ Witch, přijede Indy, přijede Orion, přijede Metskill, prostě nejlepší hiphopová smetánka. A já vás teďka vemu do zákulisí a ukážu vám, kde všechny tyhle hvězdy se právě v tuhletu chvíli připravují. Jdeme. Tamhle to je. A tam se nedostane jen tak někdo, jo. Proto mám tady tohleto, okay. Tam můžu prostě jenom já. Tak, co tady máme? Koukejte. Tak, tohleto je backstage. Tady jsou holky. Holky, vy jste... Hostesky? Ano, hostesky. Holky jsou prostitutky. Tady je alkohol, tam jsou drogy, tam jsou lehké drogy, je to rozdělené na lehký, těžký a opiáty. Pojďme dál, tady to není zajímavý. A tady... Tady je stage. Tady se to bude všechno myšmašovat. Tady poběží nový videoklip. No a tady budete vy. Tak zatím čau. That will they help us start? Come on, yeah, yeah, Mám dokonale zmapovanú komplet celú galaxiu. Poznám všetky druhy ľudí, každú atrakciu. Po večeri lietavam ku Alfa Centauri a dostihy na planetu, kde žijú kentauri. U vás teória, u nás prax. U nás teleport bežný, jak u vás fax. U vás nedávno objavený gravitačný zákon. U nás dávno známy antigravitačný pohon. S Bohom letím na víkend na Sirius. Tam žije môj starý známy delfín Genius. A odtiaľ idem priamo na súhvezdie Oriona. Reptiliánska party ako žiadna iná. Ale najradšej mám plejady. Okrem mňa sa odtiaľ ešte nikto nikdy nevrátil. Majú krásne svety, kde pestujú rozprávajúce kvety. A mimochodom kanabis je v galaxii svety. A paranormálne schopnosti vôbec nejsú para. Sú to normálne veci, jak to, že stúpa para. Paranormal activity, to sa u nás hráva. Čau lidi, pokud jste si až doteď mysleli, že tady nikdo není, tak se pojďte podívat na tohle, jdeme! Tenhle ten mejdan jste si nechali ujít, pokud se tady dneska nebyli, jdeme! Oh. Koukej na to! Mike Spirit! Čekuj ho! To je on, brácho! A tohle jsou jeho lidi! Tohle jsou jeho lidi! Takže pokud dneska nepřišel, tak si nechal jít přesně tohle, čekuj to! Ja to je vstupná brána. Cestujem z hviezdy na hviezdu až k vysnívanému miestu. Poznám galaxiu, všetky jej kúty, som niečo jak vesmírny pútnik. A preskúmam čas aj priestor, ja viem, že raz nájdem to miesto. A
keď nájdem, tak nájdem to pre mňa aj pre vás. Ja vládzem a zvládnem to za mňa aj za Now, vás. fame is in the eye of the fan. To those that don't know me, I am the man. To those saying homie, I am just fan. But if you don't know me, you wouldn't understand. Talk about a real mind. Fuck when you sit without a buck. Your song #1 and everybody starts struck. Secret to the fame is 80% luck, 10% showing up and never giving a fuck. 10% skill, but honed over time. Some are born with it and some are never find. I started at the bottom and just decided to climb. But you never see me grind, all you see is the shine. I never mind hoes, people with their mind closed. Call them fair weather friends, bounce when the shine goes. I see it every day, it's funny at the bar. You always catch a motherfucker trying to ride a star. Cestujem z hviezdy na hviezdu až k vysnívanému miestu. Poznám galaxiu, všetky jej kúty, som niečo jak vesmírny pútnik. A preskúmam čas aj priestor, ja viem, že raz nájdem to miesto. A keď nájdem, tak nájdem to pre mňa aj pre vás. Ja vládzem a zvládnem to za mňa aj za homie, I'm vás. grounded. Being big-headed, never found it. Work this weight and go, keeping it in.